Dámy a pánové, dobrý den. Velmi mě těší, že se s vámi setkávám právě zde. Nikdy by mě nenapadlo, že já, živnostník, budu stát za tímto pultíkem. Nicméně jsem tomu velmi rád a jsem rád, že za tímto pultíkem stojím vedle takových jmen, jako je právě pan Petr Fiala, Lenka Známalová, pan Kovanda. Všechno jsou to renomovaní nebo fundovaní ekonomové. Já samozřejmě tedy o ekonomice mluvit nebudu, protože o ekonomice bylo řečeno snad už vše. Bylo řečeno mnohé, několikrát opakováno. Já se tedy spíše vám pokusím přiblížit den živnostníka, jeho život. Tak, abyste tomu porozuměli. Nedá mi však, abych neodpověděl ještě nebo nereagoval na pana Janečka, generálního ředitele. Jsem rád, že věří, že k žádným únikům dat nedojde. Jsem rád, že je přesvědčen o tom, že k žádným únikům doposud nedošlo a dokazuje svá tvrzení o bezpečnosti. Bohužel opět dalšími tvrzeními. Nicméně je si natolik jist, že se modlí, aby k žádným únikům nedošlo. Za to mu děkuji. Tedy k věci. Jsem 53letým mužem s mnoha životními zkušenostmi. Všechno, co jsem kdy dělal, dělal jsem rád a naplno. Vyučeným řezníkem jsem i přes obrovskou lásku k elektronice. Pravda, soudruzi věděli, proč mě nepouští do školy. Věděli to i v roce 82, proč mě nepouští do školy, když jsem chtěl pokračovat ve studiích. Nicméně odmítnutím státi se kandidátem člena strany jsem si uzavřel dveře k veškerým studiím. Vzdělával jsem se tedy sám. Proto vím, co to znamená 15 či 14% podílu šedé ekonomiky v České republice. Vím, co to znamená 14% šedé ekonomiky ve Švédsku. A samozřejmě také vím, co to znamená 28% šedé ekonomiky v Chorvatsku. Jak jsem to věděl? Jak jsem věděl okamžitě odpověď na otázku, kolik tedy procent šedou ekonomiku tvoří v Chorvatsku? Je to velmi jednoduché. Sám pan ministr mi to v televizi u paní Jilkové potvrdil. Odpověděl mi, že mé informace jsou správné. Já si kladu otázku tedy, kam nás má elektronická evidence posunout. Zda ke skandinávskému modelu, kde dosahují 14% za cenu represí, kontroly a jak pan kolega předřečník už řekl, díky precizní státní správě. Nebo nás má posunout směrem k 28% chorvatským? Nejsem si úplně jistý, odpovězte si prosím sami. Jak vypadá můj pracovní den, den živnostníka, abych už se konečně dostal k tomu, k čemu jsem se dostat i chtěl? Ráno takový živnostník stává zhruba kolem 16:15. Někdy stává o 5 minut déle, protože je z předešlého dne unaven tolik, že není schopen vstát okamžitě. Nicméně už od brzkého rána se věnuje přípravě své živnosti a aby to bylo pro vás srozumitelnější, já sám si připravím nasekanou, to je to první, co můžu udělat. Pustit stroje ale mohu až v 6 hodin a proto ta příprava. Loupu si cibuli, navážím koření, připravím led, připravím i maso. V 6 hodin mohu pustit stroj, protože nechci rušit sousedy. Po nasazení sekané do pece se věnuju přípravě obchodu. Samozřejmě spotřebuje nějaký čas. Je v mém zájmu, aby zákazníci, kteří vejdou do obchodu, se v obchodě cítili dobře, aby se tam cítili spokojeně, protože pouze tehdy splním první předpoklad k tomu, aby u mě nakoupili. Udělám tedy skutečně všechno proto, aby se zákazník u mě cítil naprosto komfortně. Pak už otevírám. V
8 hodin otevřeme obchod, věnuji se zákazníkům a tak, jak frekvence zákazníků dovolí, věnuji se přípravám na další den, přípravě masa na solení, pro uzení, kontroluji udírnu, možná stihnu v poledne si dát malou přestávku, dám si svačinu, vyřídím nutné telefony. Odpoledne pokračování. Já se teď nutně musím znovu ptát, kde je čas na cenovou evidenci? Kde je čas na vyplňování tabulek pravidelných hlášení? Kde je čas na kontrolu přístrojů elektronické evidence tržeb? A znovu se dostávám k panu ministru Babišovi. Pan ministr Babiš prý nepoužívá počítač ani notebook. Prý je to příliš složité zařízení a on se to nebude učit. Nicméně po živnostnících, po malých krámských na vesnicích, hospodských, požaduje, aby se naučili zacházet s tak sofistikovaným zařízením, jakým bude elektronická evidence tržeb. Vrátím se trochu zpátky k obchodu, tedy k pracovnímu dni živnostníka. Daří se, uživím se, nestěžuji si, samozřejmě, že ne. Samozřejmě, velkou část z toho, co vydělám, musím odevzdat státu. Ten pak peníze ode mne vybrané předá ve formě dotací Babišovým podnikům, protože ty by se bez dotací asi neuživily. Není to tím pádem na vyskakování si, není to na honosná sídla, není to na vlastní letadlo. Jsou to věci, které však jsme všichni společně koupili panu Babišovi. Ať chceme nebo nechceme. Nahlé živobytí živnostenčení je. Proto se živnost jmenuje živností, neboli živiti se. A živnost je rozjetý vlak, ze kterého nelze vystoupit. Vystoupíte-li, státní byrokracie současná vás rozemele. Vrátím se zpátky trošku k EET. Dostávám často dotazy, co mi vadí na EET, jak se na mě osobně projeví, jak se projeví na mém podnikání. Odpovídám stále stejně. Stát má dostatek nástrojů, nebo současný systém poskytuje dostatek nástrojů, jak kontrolovat daňové úniky, pominu teď tuhle chvíli, zda daně jsou vysoké či nízké, ale má dostatek nástrojů, jak kontrolovat a vybírat správně spočtené daně. Jestliže pan Babiš nezná věci, jako je daňová evidence, zjednodušeně řeknu účetnictví, pak skutečně nemá na židli ministra financí co dělat. Fakt je, že 15 000 úředníků v daňové správě je dostatečná kapacita k tomu, aby prováděla periodické kontroly. Ví o nás, jak sám pan Janeček řekl, mnoho dat, mají nárok na mnoho informací. Na základě těchto informací jsem přesvědčen, že 15 000 úředníků je schopno průběžně kontrolovat. Rád bych ale připomněl, že argument ministra celého ANO a potažmo celého týmu, jak můžete hájit někoho, kdo neplatí daně? Já se zeptám, a kdo vlastně daně platit má? Zeptám se na zaměstnané lidi, kteří se pohybují v intencích kolem 10, 12 až 15 tisíc hrubého. Ti přece také neplatí daně. Jednoduše proto, že nemají daňovou povinnost. Nevydělají si tolik, aby byli povinni platit daně.
Je spousty živnostníků, kteří si svou živností vydělávají 10 tisíc, 12, 14 tisíc hrubého. Jim prostě daňová povinnost nevzniká. Nicméně přesto na ně ministr financí pořádá hon. Je naprostou lumpárnou tvrdit, že takový člověk, pokud si nevydělá 5 000 a 1 000 korun měsíčně na provoz EET, nemá co podnikat. Je to totéž, jako bych se zeptal zaměstnaného člověka v relaci minimální mzdy, zda má na to, aby si pořídil kameru, pověsil si ji na čelo, aby zaměstnavatel mohl kontrolovat, zda ho neokrádá. A kdo si nevydělá tu 1 000 korunu, nemá být zaměstnán. Samozřejmě, vrátím-li se k živnostníkovi, tak takový živnostník, který si nevydělá 1 000 korun na provoz EET, se prostě stane příjemcem podpory. Na tomhle místě znovu, já se musím ptát, já si velmi rád kladu otázky a hledám na ně odpovědi. Vzájemná lidská interaktivita je bezmezná. Je nejlepším regulátorem celé společnosti. Trh reguluje zákazník. A na otázku, zda skončím se svým podnikáním v případě schválení elektronické evidence tržeb, a někteří živnostníci, že už tak avizovali, odpovídám, já sám nevím. Nevím, nakolik se mě dotkne. Je jasné, že lidská interaktivita je bezmezná. Právě té bychom měli využívat k té nejspolehlivější regulaci a měla by být tím nejspolehlivějším regulátorem trhu. Nicméně, mám-li si vybrat, zda za prvé se nechat šikanovat, riskovat obrovské likvidační pokuty jenom proto, že bych se eventuálně někomu znelíbil a dotyčný nahlásil, že se mu neodevzdal účtenku. A nebo za druhé ukončím podnikání, vztahnu-li to ke své živnosti, udírnu odvezu na zahradu, budu udit pro sousedy, pro přátelé, pro známé a na úřad práce si budu chodit pro podporu. A od státu si nechám zaplatit zdravotní pojištění, sociální pojištění a dámy a pánové, divte se, nechám si zaplatit i nemocenskou. Co asi si vybere takový živnostník? Je skutečně velmi těžké argumentovat něčím, co už bylo 1000krát řečeno. Je velmi těžké donekonečna opakovat to, co už panu ministrovi bylo vyvráceno. Nicméně živnostníci žijí trochu jiným životem. Často se mě táží lidé, jakým způsobem bych se zachoval a jestli platit daně je správné nebo není správné. A já odpovídám trochu jinak. Já se zeptám, dala bys hladovému svou rybu? První odpovědí samozřejmě je ano. Dal bych, proč bych se nerozdělil o svou rybu? Já na to nikoli, já ne. Já ho vezmu za ruku a naučím ho rybařit, aby byl schopen se sám uživit. Děkuji.